nezbolestivá prohra Pardubic. Pane Kováči, minule jsme se bavili, jak důležité je mít Florina, dnes se ukázalo, jak fotbal umí být krutý. Tak bohužel to tak je, no. Samozřejmě to je chyba, která jako je hrozně hloupá, blbá, jako má to v rukách, prostě nevím, co tam vymýšlel. Samozřejmě nás předtím podržel Beru, ale tuto je zkušený hráč takovým zápase, prostě je to hrozně bolestivý. Na druhou stranu jsme nedokázali druhý gol, bohužel šanci jsme na to měli a proto jsme prohráli. Dokázali jste do zápasu aktivně vstoupit, potom, jak sám říkáte, tak bylo tam spousta šancí, doplácíte pořád na jedno a to samé. Tak samozřejmě, asi ano, ta agresivita prostě do té brány je pořád slabá, když nějaký střely tam byla, myslím, tam byla tyčka, šance tam byly, ale pořád je to takový na vážkách, že prostě se to může zlomit na druhou stranu a nedokážem to stvrdit. Ještě mě mrzí vlastně jedna věc, že po tým gólu, který byl krásný a výborně jsme do toho stoupili, tak jsme zase přestali být aktivní a to nás provází jako celou dobu, jako nechápu proč. Před zápasem jsme se bavili o nějaké trpělivosti, ovšem jakoby se právě, jak říkáte, změnila v průběhu v nějakou pasivitu? Tak to ne, já si myslím po tým gole, samozřejmě do toho poločasu to bylo takový nic moc, trošku jsme zalízali a i když samozřejmě soupeř podle mě neměl moc šance, skoro žádný, ale říkám, jako tady ten bod by nám hrozně moc řešil a v takovém zápase udělat takovou chybu a kde to nesmyslně jako může mít v rukách, tak je to prostě hrozně blbě, no. Situace v tabulce je najednou pro vás zase velmi špatná, ale už brzy vás čeká opět domácí zápas, tak je to ideální příležitost to rychle hodit za hlavu a odčinit dnešek. No tak samozřejmě ano, ale potřebujeme zápas s Jabloncem vyhrát jednoznačně, jinak to bude problém.